Na turnaji ve Slaném se jako divák objevil i trenér české hokejové reprezentace a někdejší majitel ostravského Baníku, pan Alois Adamčík. Dobrý den, trenére. Dobrý den. Trenére, na turnaj jste si odskočil z mistrovství světa v lotyšské Rize. Co vás tomu vedlo? Vedlo mě k tomu to, že jsem se dozvěděl, že se ve Slaném pořádá kvalitní středočeský turnaj 6 futsalových mužstev a my vlastně dneska hrajeme až od 15:15, teď máte asi 2 hodiny, takže já hned přelítám zase do Rigy a hned půjdu na zápas se Slovinskem. Koho speciálně jste na turnaji sledoval? Speciálně jsem sledoval tým Malibu, protože jsem slyšel, že hrajou velmi kvalitní futsal. Velmi mě tam překvapil hráč Kříž, který vlastně hrál po roce. Líbil se mi také střelec 8 branek Plintovič a také si myslím, že Malibu má golmana takového, řekl bych, kdyby zhodil, tak by mohl být velice kvalitní brankář. Co jste říkal na to, že tým Malibu se dostavil vlastně prakticky jenom v 5 hráčích, což samozřejmě asi bylo trošku ovlivnění. Určitě to bylo ovlivnění, já si myslím, že kdyby Malibu dalo dohromady třeba 2 čtyřky, takže by možná prošlo až do finále a tam už to bylo vyrovnané, jak jsme viděli, když hráli teď ty 2 týmy, já si přesně nevzpomenu, jak se jmenovali, ale to finále bylo vyrovnané, myslím si, že teda kdyby Malibu mělo tady ty 2 čtyřky, takže by to uhrálo minimálně to 2. místo. A poslední otázka se týká dnešního zápasu hokejového. Střetnete se v něm se svým hokejovým trenérským kolegou Františkem Výborným. Jak se na toto utkání těšíte? No tak těšíte, podívejte se, pro mě to je utkání jako každý jiný, jako že trénuje Franta, před zápasem si podáme ruce, popřejeme si hodně štěstí a pojeme na to a po zápase si možná dáme kafe a uvidíme. Doufáme, že vyhrajeme. Trenére, děkuju, ať se vám daří. Díky, naschle.